Pražská zoologická zahrada si v letošní sezóně pro své návštěvníky připravila novinku. A to opravdu netradiční. Bude se tady totiž vyrábět ruční papír ze sloního trusu. Sloní trus je pro výrobu papíru vhodnou surovinou kvůli nedokonalému trávení slonů. Zahrada se nechala inspirovat ze Srí Lanky, kde je tento způsob zpracování trusu velmi populární. Celý výrobní proces má několik částí. Tou první je sběr trusu a jeho důkladné dezinfikování. Vyčištěná směs se převeze do papírny ve Velkých Losinách, kde ji zpracují na granulát. Ten pak odvezou zpět do pražské Troji. Poslední fázi výroby si mohou vyzkoušet samotní návštěvníci, a to přímo v této nově vybudované papírně. Ta zoologickou zahradu stála přes 4 miliony korun. Tak nejprve se musí ta papírovina z granulátu, který nám posílají, jak říkal kolega, z Velkých Losin, namočit. V podstatě v okamžiku, kdy se ta papírovina rozmočí, tak se takzvaně čerpá na síto, které máme z toho vyrobené z Velkých Losin. Papírovina se potom přenese na vlněný plstěnec, kde dochází k prvnímu vysoušení. Další přebytečnou vodu odstraní ruční lis a poslední dosoušení probíhá ve fotoleštičce. Celý tento zážitkový program trvá přibližně půl hodiny a návštěvníci si ho pochvalují. Výroba ručního papíru se mi líbila, hlavně dětem se líbila, byly z toho nadšené, můžu doporučit. Návštěvníci papírny budou brzy zpracovávat i trus od čerstvě narozeného slůněte. Taky se objeví papírně, ale zatím samozřejmě ho nevyužíváme, protože vycházíme ze zásob, který byl ještě před narozením slůněte. Dílny v papírně jsou pro návštěvníky zahrady otevřeny denně kromě pátku, a to vždy od 11 nebo 14 hodin. Cena tohoto zážitku je pro dospělého člověka 100 korun. Pro televizi Aplaus Markéta Pospíšilová.